Nice. Capture status. Dobré. Ještě víc, ještě víc. Thrusters. Ještě více damage. A ještě, já když se tě dotknu, tak jsi mrtvej, to je zbytečný. Oh. Cipni! Ježiš. To je parkour tohle, au. Zalegujeme. My zalegujeme na hru. Počkej, ti si pomůžu, počkej si. Ne, nepomůžu. Kamo, ten recording bude v prdeli. To nebude nic, napať. Ne, mě to zabije vlastně. Co to je? Point to blue. No ještě blok. Já mám ten... Oh! Já mám blok. Já mám ten teleport. Mám. Au. Cipni! Co se děje? Pojď já! Pojď! Ach jo. Dobrý. Kam se dá ani vidět už skoro. Okay. Au. Nechajte sem. Nechajte sem. Au. Ne! To bude rychle. Okay. Ještě více ničeho, doslova. Více nic. Dívej. Slyšíš to? To je grenade launcher totální. Ty vole, tak to je insane. Já se zabiju, kámo, vždycky, když vystřelím. Další blok. Nechci prostě dopředu. Nechci prostě úplně to. Já se potřebuji dostat k tobě, nějak na blízko. Co se děje? Jak se ke mně dostal? To je poslední point. Come on! Já vystřelím 4 km od sebe, mě to i tak zabije. Dobře. Super. Dobré.